Krásné pondělí, kamarádi, pojďme se opět podívat na to, jak se daří českým a slovenským hráčům v zahraničních evropských regionálních ligách. Rozjeli se playoffs a z vyřazovací fáze chodí dobré i špatné zprávy. Dobrá přišla z Francie. Gentlemates totiž zvládli vstup do playoffs. Kamiliův tým porazil BKROG a Kamil si tak zahraje o MMA Masters proti Vitality B. Akademce Vitality hraje třeba jungler Selfmade a stejný duel už Kamil v kariéře jednou zažil. Tak doufejme, že se mu zadaří i tentokrát. Vitality totiž mají výrazně lepší formu. Vyhráli 6 posledních zápasů. Co se týče map, tak dokonce 9 posledních map. Ve druhé francouzské lize úspěšně do playoff vstoupil midlaner Omon. Z Easy Japan porazil Zerans a čeká na výsledek duelu Esprit Shonen a MHSC eSport. Pokud vyhrají MHSC, tak se potkají s Kiem. Což by byl, i když by jeden z kluků vypadl, ten nejlepší scénář. Tak doufejme, že se tak stane. Velmi smutná zpráva přišla ze Španělska. Movistar Coin nezvládli úvodní duel playoffs proti Giantic Sprite. Random tak vypadl z LVP a MMA Masters se ho nebudou týkat. Tak snad v létě. V německé Prime League se tento týden odehraje duel mezi SK Gaming Prime a NNO Prime. Vítěz postoupí rovnou do finále, poražený si zahraje semifinále. Neon z SK Gaming Prime má už MMA Masters jisté. A ve druhé německé lize tento týden vstoupí do playoffs Zoiren z Team Orange Gaming. Bude to proti Spinebusters. Vítěz postoupí do finále, poražený do semifinále. V Itálii to bohužel pro Pioka dopadlo nešťastně. S Atletou zdominovali základní část se skóre 13-1, ale v playoffs nejprve prohráli proti Desire a pak i v klíčovém duelu proti Matsko eSports. Pioka tak také bohužel v Evropě neuvidíme, což je velká škoda. V sezóně vyhráli 13 úvodních map, ve finiši mají ale skóre 2-6. Ve druhé řecké lize už čeká jungler neznámý ve finále. Do toho nakonec postoupili Action per Minute, tak doufejme, že Insidious urvou titul. A dalšího finalistu máme v Beneluxu. Jungler Savior z One Man Army bude bojovat o titul proti Henku. Už je tak jisté, že Saviora uvidíme v MMA Masters. Velká gratulace a snad dopadne i finále. No a to bylo z přehledu českých a slovenských hráčů všechno. Dejte vědět, kdo vás překvapil, kdo bohužel vypadl, aniž byste to čekali a komu fandíte. A uvidíme se u dalších videí.